Opakuje se to každý rok, ač věkem junior prohání endurový jezdec Milan Engl i dospělé závodníky. Ve své věkové kategorii sbírá jeden titul za druhým. Přesto má Josef Odolský talent ke sportovnímu štěstí hodně daleko. Neuvěřitelných 90 pohárů přivezl domů do Josefova dolu jen v letošní sezóně 21-letý Milan Engl. A to přestoupil do vyšší třídy E2, kde sedlá stroj KTM 350. Na slavné šestidenní vyjel s českým juniorským týmem 6. místo a sám si za svůj individuální výkon vysloužil trofej nejcennější – zlatou medaili. Na mistrovství Evropy byl 5. nejlepším juniorem. Tomu stupně vítězů unikly jen o vlásek v pokaženém úvodním závodě. Výkonnosti mám i na do té trojky, protože třeba na nějakých závodech jsem tam skončil 4. jenom o pár vteřinek, takže si myslím na příští rok, že tam je hodně velká šance, že bych mohl skončit i na bedně. Takový talent české enduro dlouho nemělo, přesto to vypadá, že doplatí na celkový úpadek motoristického sportu. Nedostatek financí nepustí Milana Engla na světový šampionát. Jedině tam by mohlo zúročit léta dřiny a nesporný talent a nastartovat vysněnou kariéru profesionálního jezdce. Chtělo by to něco většího, protože tohle to už začíná být takový pořád furt dokola a chtěl bych si taky zkusit něco nového, chtěl bych se zpátky vrátit do toho seta, protože tam je jediná možnost, kde se můžu ještě víc zlepšit a získat nové zkušenosti. Třeba do budoucnosti bychom chtěli jet i třeba zkusit Dakar. Zatím drží Milanovu kariéru nad vodou rodina a přátelé. Na posun mezi světovou elitu ale jejich prostředky nestačí. Bez podpory sponzora může závodit ještě 2-3 roky, ale pak se bez ohledu na talent a léta dřiny jeden sportovní sen může rozplynout.